Taky jsem smutný, že nemůžu koukat na moji malou dcerunku, jak přivoní ke kytkám, jak doube do země, jak běží lesem, poslouchá pohádku, jak maluje obrázky, a nemůžu tak zase pochopit svoje vlastní a prožít s nimi své vlastní dětství. Musím smutný, no. A to můžeme jenom příroda. Maminka Johanky je taky příroda. Maminka nás všech je příroda.